Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet. Se mnou já je... jsem... No. Ne, já to řeknu. Se mnou je tu... Počkat, to je špatně. Medojet. No tak řekni, jak se jmenuješ. Ne. Jak se jmenuješ? Honza. A se mnou je tady... Teda počkej, to už tu bylo. Ne! Intro forever. Prostě jsme tady my dva, Diffa jsme dojet hotovo. Kej, ta hudba hrozně řve. Že jo? Teďka úplně buuuu. Du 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 a do toho ty lesní rohy. Kde jsme byli? No tady, tady. A teď housle? Jo, no a najednou ticho po pěšině. A jak, kde jsou ty Maidens of Flame jako? Nevím, co to ani je. Třeba v dalším patře je to až. Nějaký ohní čupky. Ohní čupky. Ohní čupku. Ohlí čupky, kde jsou ty ohlí čupky? Já jim ještě ukážu. Ne, počkej, hele, prosím, cože? Cože? Co to kurva je? What the fuck is this shit? Co? Já jsem si změnil základní útok, a taky podivný. Já taky. A budu, podívej. Budu pořád jenom vzadu, koukej na to. Takže já dělám prostě salta dozadu. Pořád. Počkej, co jsem to ještě... Jo, já jsem si chtěl musím dát někam tu bublinu, jsem zvědavý. O, počkej, počkej. Legendární dýka. Legendární dýka. Legendární zbroj. Je to transmog. O, a je tak dobrá, bože. Nech tady tu bičku. Ohlou bičku. Hele, tohle jak je docela dobrý. A jo, dost dobrý. Dost dobrý na to, jak se to... Ne, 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 jiná čepice, jak vypadám, jako teplouš, ne, gay is back. Yes, už se zase vidět tvůj krásný obličejček. Jo, no. Tvůj čumáček. Nech toho, jo? Co, nemůžu mluvit s tvým čumáčkem? Ne, můj čumáček je... Wow, hele, elitky. Hele. No, bude stejný. Že jo, já počkám ještě. Trash. To je trash tohleto. Ne, není, já jsem jako... Seru na to, dělám to rovno zase asi. Hej. Co? To je ale bullshit. Předělám si dvě runy, hele. Nebo dva skilly. Za A. Se změním na tohle a tady to změním zpátky. Wow, moc dobré. Kde jsi? Tady. Teď už mám nulové bonusové léčení snad. A zase mám obrovský damage. A ono tam to asi bylo lepší, to. Si to asi vrátím. Měnění skillů je taková zábava. No, no tohle se to dává prostě do všeho. To, tam, tím se tam to jenom rovně, do řady. Do řádi? Neřádi. O. Do you want jo, more? Jo, do toho chci. Wow! Wow, wow. Trs, trs. Já takrát trsám. To je hodně starý, co? Ty vole, to je snad starší než ty? Ne, to není nic. To není nic. Bože. Takový stařešina, ty vole. Ta hudba, proč? Ta hudba je smutná, co? Oh, epická. Ne, já jsem si bral faláč. To je sakra faláč. Něco epického. To kopí. Nebo co? Čekat, to je... Oh, event. Ne, to je, co to je? Čekej, tady si to rozestavíme, tady až otevřu tu truhlu, tak bude smrt. To vyhodím. Fáčárt. Bullshit je to. Zabíš to, nepřátel. Rád, ale opět mám ten samý problém, co vždycky.
Že tu žádný nejsou. Jo no. Prdele, proč to prostě nespawne najednou všech 100 těch posraných nepřátel? Úplně 100 nepřátel najednou? To je trochu moc. Co? Nejdi. Přátel nikdy není moc, ještě jsem nezažil, že by jich bylo moc. Byl jeden přesílený, anebo prostě jich bylo málo. No to nestihneme, snaž se. Tak jo. No. Možná počkej, ještě než ke mně přihopsaj. Abych si jaký mohl poskákat. Level. Můžu dělat třeba tohle, nejde to něčím jako... Stíháme úplně v pohodě. To stihli už dávno, že jo? No. Co jsi tak plašil? Tak, já vždycky plaším. Znáš mě, já jsem takový plachý. Plachý? To teda. Cože tedy už? Odchod. To nechceme. Co? To nechceme? Ty zasíráme strašně dlouho. No, když jsme nenašli ještě ty tři bonusový. Jo, ty maidenky. Paničky. Paničko. Ohnuté čubičky. Ale no tak. Kde jste? Já doufal, že to přiláká. Můžeš se na mě za to zlobit? Viděl jsi? To turecký Star Wars přece. Pískání ženy vždycky přiláká. To jsou sami krysí mamrdi. Jo no. Hele, tam jsou elitní krysí mamrdi. Tak ne. Ale jeden zlatý nějaký mamrd. Ne, to je věc. Hej, cože, neumírejte tak rychle. Tamhle není, tamhle. Jo, rozjedem větší bomby. Nikdy se nedají. Je. Tady tamhle. Přede mnou. Jsi taky moc zlatý, víš co? Já si tě pletu, se budu čel do tvých iluzí. Pec, ale no tak. Že je vevnitř ta panička? Paničko. Hej, to mi neříkej, co tady prostě jenom krysy. Třeba jsou to krysí paničky. Krysí slečno. O, dobře, nebudu stát v těch plamenech, když si prohlížím itemy. Já jo. Že bych si ekvipnul štít. Tak. Páni, ale trošku to ubírá. Co myslíš, mám si dát místo toulce štít? Tak určitě. To zní jako, jestli to hodí, ne? Ze štítu se tahají šípy líp přece. To nic není? V jedné ruce kuši, v druhý štít. No, vždyť jo. A ne, vítejte v RPG. To je všechno? Jsme nenašli? Jsou to děvky. Neuděláš nic prostě, hele, tady leží Sparta. Já tu mám kukry. Ne, nebo teda Spatha. Spatha. Spousta fantazie. Spaty. Spatha. Spatha, Spaty. Kemry, Spaty. Tam já nejdu, já mám tady práci, je tu jeden kostlivec. Tady je jeden pejsek, no. Kdy tady je jeden pejsek. Přiběh tatínek. Kdy tam ne, tady. Proč ne? Ty se otvírá všude všechno možný. Nikdy nemůžeš vědět, kudy je to správně. Bojuješ? Jo. Pejsek. Ještě pejsek. Pejsku není nikdy dost. Tak určitě. A truhlička. A potion. Modré botičky. Kolik z nich už těch potionů máš? Kolik máš potionů? 85. Pustý. A jenom 54. Jo jo. Ty používáš nebo co? Jo. Co? Si prostě dva dám. Když začnu mít hlad, tak si dva dám. Dal bych si.
koukám, že to naše velké myšlenky o diskuzích byly zase potlačeny úplně touhou si zahrát a srát na všechno. Tak já nevím, že jsi to vzdal tak rychle. Tak co se dá dělat, viď? Tak je to přece jenom tvůj kanál, ty ho nějak vedeš. Já jsem tu jenom host. Jo jo, já ho vedu. Vedu ho do záhuby. Tak to víme, ale... Ne, ne, já jsem to ještě nevěděl, až teď mi to došlo. Hele, co je Kotermius? Co? Musím přestat číst názvy těch itemů, jsem z nich jenom zmatený. Ahoj, co na to, bose. Čau. Hej. Mně přijde, že už je to ani nespomaluje. Přijde ti zpomalenej? Přijde mi... Ale to je Maiden of Flame? Jedna ze tří, vidíš to? Super. To je teda panička jako, a že by byla předkloněná se mi jaký nezdá. Že by byla co? Předkloněná. To je jako... Nejhnusnější panička, co jsem za poslední dobu viděl. Ale, a s tím tě. Ještě tam vlastně ta tlustá panička, to byla horší. Jo jo, potřebujeme víc paníček. Ale no tak. To jo. Potřebuji si doplnit magy. O. To je lepší. Ty jsi zase dal tam svůj bondáž skill. Co? Ty, no ty řetězy. Ne, to nemám teďka. Co je svázalo? Byli svázaný. To se mi to jenom zdálo. Co ti jenom zdálo? Já už jsem zase plno. Já taky. TP to the city! Housličky. Housličky na cestu. Děkuju pěkně. Jo, housličky. To nejsou ani housličky, jsou jaký smutníčky. Jo, no, jsem z toho deprezi. Hele, to je horší než to, co mám. Hned si to equipnu. Aspoň dvakrát. Hele, to je taky horší. A to je taky. Tak jo, no, tak asi. Úroda je slabá dneska. Co tohle? Tohle má potenciál být lepší. Tak má to, to je na 3 gemy, víš co? Jo, takže říkáš spoustu lepších, víc expů. Jo, no to si přesně říkám. Ty hajzle. Ne, já si to neekvipnu, nechám to být. Ne, kecáš, už to máš dávno ekviplý. Nezapomeň na to, že já se na to můžu podívat. Podívej, jak jsem to prodal. Tak to se dívat nebudu. Podívej se, jak jsem to prodal. No. Ty se budeš dívat. Pojď, jelej, kde jsi? Zpátky, už se to načítá. Jo, mám lepší. Jak jsi to říkal, tak jsem si dal bondáž. Dal jsi z bondáž, jo? Nějaký sadomaso tady. Nějaký sádlo s máslem. Nějaký pejsek. Páni, trhač je to. Ani, je to takový malý psík. Včera mi nějaký chlap se pokoušel dát psa. Říká, že už na to nemá... S hranolkama nebo? Ne, říkal, už na něj nemá peníze, tak jestli bych nechtěl psa. Bylo to zvláštní potkat na ulici člověka, co se ti snaží vnutit psa. Jako pěkný pes, viď? Jakej? Já nevím, nějaký mix jezevčíka s něčím. Oh. Hele, panička. Stepford! Nebo já nevím. Ještě, že mám tu bondáž. Bondáž na paničku, no, to je ono. Oh. Za takovýhle paničky my si tu nepotrpíme. Ach jo. Za tyhle ty zpomalovače s těma je strašná nuda. Všechny jenom otravu.
věc. No, no, no. Tuhle. On mě snědl. Hele, třetí paníčka. No, to je dobrý. Co si budeme muset vyměnit ten druhý skill, tohle není tak efektivní. Skoro až úplně neefektivní. Jo. Banda lukostřelců bojovala s jedním mým jednou kuší. Bych nechtěl. Mě vypliv. Hele, tak já jsem dobrej. Nech si mě v sobě. Neplivej mě. Ne. Jako to je krajně urážlivý, když mě tady vyplivují obrovský psi. Rubíny, nějaký další srance. Yippee-ki-yay, motherfucker. Maďafaka. Teď tak stojí. Protože musíme vejít do mine hallu. Pak se začnou dít věci. Oh, počkej. The Lord. Velký, koukej na něj to. Jo, no. Jak to? No se nepovyšuj. Peasant supporting me. Ale možná si větší, ale nás je víc. Umíme víc hopsat. I don't know your king, but I know I don't care. A? Pořád je nás víc a pořád umíme víc skákat. Kde si ty zrádče? A on do mě jebe tady. Chci jich zabít tamhle ty. On má nějaký portál tyho dole. Konečně. A už to asi nefunguje. Najatý mági, jo. No jasně. Já jsem lepší než najatý mágové, chlapečku. Si o sobě nemyslím. A no tak se spawnujou hrozně rychle. Jak imunice. To se tak někdy tohodle. A už cípněte, no, to je ono. Jako nedával žádný damage skoro tady pan král. Jasně. These reapers shall not have Westmarch. I swear my life on it. Tak proč tady všichni umřeli? Protože prostě jsme mocní. Umírej z toho lidi až venku. O bože, radši umřeme hned. Nebo přijdou oni. No. Že je tady hodně těch vedlejších questů, co? Zatím jsem na žádný nenarazil. Jo. Ho? Nic a nic. Urzael. Hej, co je? Jsi nedal continue? Jo, dal. Nedal? Nebo... What the fuck? Jedno, hele, tady jsem skončil. Tady jsem byl v pátečním vlogu. Počkej, ty jsi nešel nahoru na schody? Ne. Ale já jo, Urzael je mocný, pojď nahoru. Jsem tady vedle tebe v ukázce. To je, a co když budeš dole, až to začne? Tak si v hajzlu. Macha na ty, to. Na co? Tady na obří zářící kolo, až udělá. Je to trash. Nemám žádnej pořádný. To je za debílka. No. Uzrael.
No uzrál, no. Střel mě, střel mě. O, páni. Co je, proč jsem zastunovaný? Stunuj se. Je, já nechci plamenomet. Je mocák. Má hrozně moc životů hlavně. O. Ne. To má, no. Zabít ho v jednom byl docela jako... Hrozně jsem u něj poprvé chcípnul. Jo? No, jak ještě jsem točil ten blog, že jo? Nebo vlog, teda. A úplně vůbec jsem nedával pořádně pozor, co se děje. Tak jsem se ani nenadál a byl jsem tuhej. Ne. Trafa. Jo, což od toho jako. Za 95 tisíc, to je dobře. Immune. Oh. Mám hrozně ohnivé spely a oni mi nic nedělají. To je problém. O, oh, umřel jsem. Ne. Jsi umřel? Shit. Jo, no. Slow. Ja. Ne. Ne, ne. Ho musíš zabít sám? Já se nemůžu oživit já tady. Já se snažím. Ale já nemám skoro žádný damage, že jo, proti němu, protože já mám ohnivý spely. Zabij ho. Dobrý. Mrtvej. Co to je? Jsem já. Tě oživuju. Teda, to spohnojil. Jo, mi to mrzí. Jo, že mi to nedošlo, to je, že jsem si měl třeba vyřadit ten fire damage z poloviny mých spelů. No, teďka do města. Dej do města. Jo, no. Return. Čekat, něco dobrého. Jo. Asi taky. No, spíš ne. A, wow. XP v píči všechny. Mám jenom jeden gem. Kom se dal? Ne, ne, dva. Jo, takhle. Jako na sobě. No, tohle je fakt asi horší, no. Škoda toho. Budu muset někdy zase hromadně disenchantnout, teda disto. Wargamovat prostě. Kde je ta truhla? Hej. No, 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 no. Kde jsi ty? No. You have saved Westmarch, my friend. No jo. To byl takovýhle bossík, jo. A tady už nejsi teda. Jsem. Jsem zapomněl, že jsem ho jakoby zabil a pak jsem hrál ještě asi půl hodiny. Teď budeme hledat to. Budeme hledat nějaký pičoviny. Cože? Jsem dostal kušit, na kterou ještě nemám level. Jo jo. Já jsem dostal mocná. Úplný hovno. Na level 52. Já na level 55 a kuš je o 16% lepší než ten luk, co mám teďka. Hm, to je milý. Jsem dostal úplnej trash, ty jsi dostal libovku. What a surprise. Jo no, what a surprise. To rovnou prodám. Taky rovnou prodat. Tam se dohodneme, ne? Ať dostaneme cokoliv, budeme dělat s tím oba to samé. A no tak, já si chci ani teleportovat. To je ono. Jdeme? Hu. Jo? Já jsem nějak šel úplně, aniž by se mi chtělo. The people are now free to rebuild their homes. Po ukázce stejně bych to asi ukončil. 5 minut, víš co, tak takový. She
Tak jo. Hezky ucelené. Ano. Jupí, radují se diváci. Konec. A tiše se modlí, že už další díl nebude. Ne, bude ještě spousta dílů. Jo, no, hajzlové. Takže tak, díky za sledování a někdy příště. Hajzlové.